Dámy a pánové, naším dalším hostem je René Václav Strouhal. Pan René Václav Strouhal je katolický kněz, ale zajímavý tím, že vy se čím dál častěji objevujete v médiích, jsem si všim, nebo já jsem si vás taky tak všim. A tady máme dokonce na to takový důkazy nebo fotografie, ale koukal jsem, že no, oni vás teda fotí jako model. Nemáte takový pocit? Podívejte. Ano, ano. To vypadá jako zimní kolárek, poslední model. Tak je pravda, že ta košle je italského původu. Jo, a tady a taky no, takový fotky. Tady jsem celku netradičně, to je pravda. Jo. No to ne. Už úplně, ale to jste vzali úplně teda ty nejfotky, aspoň pro některé. Ale to byla taková snaha fotografů, ne nafotit něco pro časopisy, ale ukázat, že třeba kněží nejsou pouze plešatí, staří, zapšklí, ale... No ale to je důležitý. Je to důležité v naší sekularizované společnosti, ale že je to třeba ještě trochu jinak. Ne, to je moc důležitý. Hmm. Dokonce já jsem znal jednoho faráře, ten říkal, že farář tady je tlustej a nemá hlas, takže by měl jít od toho, když není slyšet. To je pravda. No, ale to mezi tím, jako všichni máte mikrofony v kostele už dneska. V dnešní době máme mikrofony, je to krásně akusticky zvládnutý. No. Tam je teda jeden problém, ten já mám jako od dětství s kostelem, že klimaticky je to strašně nepříjemné místo. V dnešní době jsme pokročili, u nás temperujeme na 15 stupňů v zimě. To ale malý kostelíček, ne? Malý kostelíček, ale přesto... Pardon, vy jste z který obce vlastně? Tak já působím... Tam, kde působíte, myslím. V kraji Vinné Révy, v obci Moutnice a Těšany. Moutnice. A zrovna Těšany jsou velmi zajímavé, protože to je dějiště Mariši. Pan Mršík tam působil jako učitel. Jo. Patrně na tom dramatu není zbla pravdy. No to mě uklidňuje. To, že to je hrozný příběh, zejména pro chlapa. Ale... Přesto jsem tam si zakoupím kafe u Žida a tak. Tam? Mm-hmm. To máte Žida někde ještě? No, tak našel by se. No ale tak vy jste, jsem si všimnul, mladý farář, tedy, ale zajímavý tím, že vy tam chodíte na ty zábavy a vlastně se účastníte toho to společenského života. A čím to je, že ty ostatní kněží to tolik nedělají? Nebo ne no. Ostatní, ale velká část se tak, že jde na ples, na zábavu. A... Jde tedy i do hospody? I do hospody, no. A tam jako... Necítíte nic? Jo, tak nemyslíte, že jsem to poznal podle čichu? To ani ne, ale já jsem přesvědčený o tom, co říkal papež František na jaře. A mi to velmi rezonovalo. A to sice to, že kněz má víc zákristé ušpinící boty a být cítit ovcemi. Jo, být cítit ovcemi. A to mě naprosto nadchlo, protože to je můj životní kněžský program. No ne, ale to jste měl už předtím, nebo potom, co to papež František řekl, jste šel tam na ples? To jsem měl už předtím, přesně tak. Na plesi jsem vždycky rád chodil. Lidé potřebují naději, pozbuzení. Na čím to je, že ty ostatní tak nechodí? Nebo že já jsem přesvědčen o tom, že mnozí chodí, mnozí žijí s těmi lidmi a mnozí opravdu nechodí. No mnozí, tak není to tak častý jev. A když vy takhle chodíte mezi ty mladí a tak dále, tak vy si s nima povídáte a snažíte se jaksi nějakým způsobem oslovit, anebo ne? Nebo si tak jako říkáte, že to necháte na nich, myslím z hlediska víry a náboženství. Přesně tak. Já, co se týká víry, respektuji svobodu. Mám za to, že stačí mít lidi rád a oni si mě potom vyhledají sami. Podobně, jak jste říkal, celebrity, někdo mě někam pozve, dobře, chcete nefalšovaného faráře z Moravy, on nám tady požená víno, jako třeba panu Hrapesovi nebo paní Křičkové Hance, velmi rád, ale to je asi tak všechno a potom oni si mě vyhledají sami. No a s těma celebritama oni některý, nejen kněží, ale někdy ty věřící na to koukají, že to je takový to světský pozlátko, že by se to nemělo spojovat s tím náboženstvím. Co si o to myslíte? No já si myslím, že právě naopak jsem přesvědčený, že můj šéf, to znamená rabí Ježíš Nazareta, chodil úplně všude. Dokonce i k prostitutkám, když to neschvaloval, ale chodil za nimi. A já myslím, že lidé potřebují všude naději a potřebují, aby pocítili, že si jich někdo váží. A jak se to stalo, že jste vlastně tak se dostal do povědomí těch médií? Právě to bylo tím, že tak jak si chodíte na veřejnost a účastníte se to... jistou otevřeností vůči lidem a asi to potom se přilo do té fáze, kde si mě začali zvát nějací novináři nebo PR manažeři nějakých akcí. A PR manažer třeba si vás zve proč? No ten pořádá nějakou akci a myslím si, že
patrně mu to taky připadá marketingově zajímavé svým způsobem. Jo, ostatně že... mě třeba dneska připadalo marketingově zajímavé, že tady je farář a za chvilku tady bude taková slečna poměrně krásná, tak jsem si říkal, to je taky zajímavé. Ale my jsme na to sami zvědaví, co to hodí, no. No. Ale... Ne, to ne, tak, ale mně se to samozřejmě líbí, ta otevřenost, nebo mně to je sympatické. Umím si představit, že někteří kolegové starší vám říkají, že takhle se to nedělá. Zatím ne, zatím ale čekám. Ale pak přijde. I někteří ty starší věřící někdy mají pocit, že pan farář by měl být tak trošku... Důstojný pán důstojný. V kostele, v zákristii, v hospodyní na faře. No. Právě, no. Vy jste na faře? Máte Já jsem na faře a hospodyní mám poměrně šikovnou. Jo? Poslouchá. Kolik je? Mám za to, že to může být takových 8 let, protože jedná se o mikrovlnku. Jo, takhle. To je moje to... nejvěrnější hospodyníka. A vy nemáte hospodyní? Ne, nemám. Nemáte. Asi vystačím takhle. Ono totiž tam, i když mi máte, tak hned vzniknou pověsti. To je... je to tak? Že jo? Je teda pravdou, když jsem nastupoval do té farnosti, tak jsem se jenom zmínil, že tam nebudu sám na té faře, že mám také přítelkyně, ale řekl jsem čtyřnohou. To je moje Fenka Besinka se jmenuje. Aha. Labrador. Velmi inteligentní a tak. No a to jsem říkal ráno při bohoslužbě, která byla v 7.30. A než byla další bohoslužba v 10.30, tak už celá vesnice prostě měla za to, že tam mám nějakou ženskou na faře a... No, že jste to sám se na to pohoršovali nad tím, no. Že jste to sám řekl, že jo? Nasi je přítelkyně. A prosím vás, byť čtyřnoha. A... To v ten moment nepřepočítáte. A... Co kázání, důstojný pane? Jaký máte kázání? Oni někdy jsou hrozně dlouhý a nudný. Jsou dlouhá, nudná, krátká, svižná. No ne, ale myslíte na to třeba, nebo máte to na to nějakou metodu, jak se připravujete? Kázání o věrné milování je náročné. V tom smyslu, že asi teda musím nastudovat reálie toho, a to vůbec to pozadí, jak říkají třeba Němci, Sitzin Leben, ne, posazení do těch historických souvislostí, ve kterých ten biblický text vznikl. No a potom další věc, mám tam přijat nějaký duchovní poselství, ale pozor, mám to aktualizovat do té dnešní doby, aby tomu ti lidé rozuměli, aby to bylo něco, čím žijí. A můžu vám to prozradit, mám za to, že kázání, a říká se to někdy, má být jako minisukně. To znamená... To je nějaký kněžský pořekadlo? mezi úzkou skupinkou kněží. A to sice v tom smyslu, že má být krátké a... Že má... Teď jsem vynervovaný, no. Teď je to o nervy. A tohle jsem to říkal mládeži na jednom setkání, vidíte, a teď mi to vypadlo. Má být má být přiléhavé a do třetice má něco krásného skrývat. Tak takhle má vypadat kázání. A já bych... Co je takový vrchol kariéry pro takového kněze, jako jste vy? Kariéra v kněžském životě se není opravdu to pravý moc, slovo. Není no. to pravý slovo, moc se nedělá. Je to tak, že člověk jako kněz, když je vysvěcený, tak se stane nejdříve kaplanem. Ano. Někde se rozkoukává, co má dělat, jak má dělat, co nemá pokazit. Ale co byste si považoval za čest? Jako víte, co bych si považoval za čest? Mě by stačilo, když dostanu obyčejným venkovským farářem. No ale kdyby třeba náhodou měla přijít nějaká nabídka třeba z nějakého města většího nebo ze zahraničí, tak co byste si tak jako považoval za čest? No tak asi, podívejte, tak to je jednoduchý. Kardinál je asi to nejvíc, co se dá dosáhnout. Kardinál, to je vysoký level a potom to už vůbec o tom nechci přemýšlet samozřejmě. No, ale to se nebojte o tom přemýšlet. No, tak kardinál to je vysoký level, že jo? To už je téměř nejvyšší. No. Téměř nejvyšší. A tam se nedá do určitého věku být kardinálem. Tam se nedá a ke všemu teď to máme hrozně zkomplikované, protože svatý otec, aby zabránil kariérismu v církvi, tak zakázal titul monsignor. Až do 65. roku, takže žádný mladíček jen tak nemůže být. Do 65. nemůžete být monsignor. Ne, vůbec ne. No takže žádná taková červená výložka nehrozí teďka, no. Čili ani já nemůžu být monsignor ještě. Ne. A doteďka to bylo... Mohl byste být vaše excelence, kdybyste byl velvyslancem. A jak, kdybych byl biskupem, tak budu taky jeho excelence. No a předtím mohl být monsignor od kolika? Podle zásluh.
klidně ve 40. To šlo, jo. Jasně, 35. No, tak to jsem prošvih. No, to teda... Že jsem si nepožádal. No, to naproč... no, ne, ale tak... ještě můžeme být oba dva šedou eminencí. Šedou eminencí. Jasně. No, to můžem. To může. To se pak domluvíme, jako... Jasně. No, nejlépe někde v Itálii, tam někde hodně dole. No a teď ještě mě řekněte, a jste přesvědčený, že vydržíte v té profesi, protože vy jste tak mladý, že třeba ještě se můžete v životě rozhodnout, že opustíte církev? Ano, je to častá otázka novinářů. Já na ní odpovídám tak, že chci vydržet, mám ano. dobrou vůli. A samozřejmě nikdo z nás nemůže za sebe ručit. Tím jako nechci nic naznačovat, ale... No, to je jasně, ale víme, jak věrný, jsme na tom. No, no. Ale... prostě, no ne, já se ptám, protože... Ne, nikdo prostě nemůže o sobě říct, že bude hvězda. No, to je jasný. No ne, ale tak znáte to, život přináší různý překvapení. Cokoliv. Já jsem dneska třeba ku příkladu ztratil klíče od auta. Potom jsme jeli v autě, mě se hrozně chtělo na záchod a já jsem si říkal, tak... Vám se chtělo cestou no, na záchod? Tak jsem si a to hrozně... považujete za překvapení? No, ani ne. Ale musím říct, že všechny mé... Já jsem překvapený, když se to nestane, ale... ale je to tak, že vlastně všechny mé starosti ohledně této krásné show se rozplynuly. Jo? No jasně, protože jsem si říkal, teď mě nic jiného nezajímá, než keramická misa. Dobře. A ještě jednu věc. Takže nebude problém pro vás, že tady budete sedět vedle... Já se zařídím, tady si poposednu. A teď tady přijde ta... Slečna, nebude to pro slečna, vás problém. Ne, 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 to zvládnu. Já jsem to chtěl vědět. René Václav Strouhal!